Takže čau lidi, vítám vás tady Live Gone u vlastně prvního videa na tomhle kanále. A zase jsem si vzpomněl, že jsem zapomněl na můj pozdrav, který jsem si vymyslel. Takže to bude. Ej, gavariš, a já gavarím parusky, ne gavarím, to si dělám srandu, ale budu lítat za Němce. Já. Deutsche Land Classic. Tak, do bitvy rovnou budeme lítat, abyste to neměli jen jakože frfr. No jo, no. Tak. Jo. Mlhavý avion. To je blbý, tam bude mlha. Překvapivě. Jo, vidím, že nepřátelská pozemní vozidla. Aha, ok. Takže. Tady té potvory se potřebuji zbavit jako první. Je to nejnešikovnější letadlo pro mě. Nevím, nemám ho moc rád. Jo. Tak. Proč? Tak. Jo, zobrazíme na povědu, jo, super. Tak, doufám, že to moc neřve. Kdyby jo, tak já to ještě... trochu stáhnu. OK. Tak, jaj. Tak, po čem poletíme? Tady ten je potvorák nejvíc. No. Víte, proč ho nemám rád? Je fucking... Přesně tohle nesnáším, zápalky. Tak pojď. Ukaž co umíš. Pojď. Flip. Ja. A seš tam, kamaráde. Lapy. Teď jsem se mu pěkně vyhol, teď zase ne. A já mám zničenou půlku letadla, 3/4 letadla, furt mě nemůže sundat. Ale já jsem namydlený, protože já půlkou letadla nemůžu hejbat. A je dole. K.I. Hele, střílím, jupí. OK. Jaj, to je můj... Yeah. Jau. Dobitý. To je dobrý, můj pilot to přežil. Přemýšlím, že když to přežije pilot, tak že by se mi mohlo spawnout další letadlo, že? Jaj, to potřebuje i plyn. Jo, výkon. To mají psaný jako plyn, a tak... Jaj, můj vrah tam čoudí. Ničí životní prostředí, jak by řekli ekologové, jako vždy. Tohle už je živější, super. Nevím, jak číslo V tam dělá kraviny. Tak si taky trochu zablbnem. Proč ne, že jo? Jinak lítám na klip, na kníplu. Takhle jste se nedívali, že mi to... Tak, už jsem snad na něj zaměřený, ne? Jo, tak aspoň já si jsem si na ní podal. Ne, moje číslo 2 ne. Vydal jsem si dělat cíle, kamaráde. To je tenhle! On ví, že má lepší obratnost, on to ví. Jo, něco jsem mu poškodil v tyčákovi.
sem, ty kufro. Pojď sem. Já tě doženu. Do pytle. Do pytla, já to nesnáším, já ho nesnáším, ne, já se zřítím. Wow, lidičky, tak tohle bylo něco. Tohle byl průlet za všechny prachy. Já ho chci katapultovat, kamaráda. Sakra, nepodařilo se to, škoda, nevadí. Ale to bylo luxusní. Jak se tam prolítl těsně nad tou zemí. To se mi líbilo. Místo posil stíhačů. No, tak už zase letíme, tak bacha na to. To jako nesmíme nechat náhodě. Jak jsem na tom vůbec? Jo, dvě smrti, no, něco jako, že nějaký asistent byl, no. Někoho jsem to jako, že poškodil, no. Já hledám tu potvoru, co mě nesestřelila, ale... Ale... To je 43, jo. Tady je, hele, jeden. Tak, poleď nahoru, kamaráde. Tak ty seš můj. Nejseš, já tě nechám na pokoji. Tak potom ty héčko zasraný. Bufalo mě tady trochu rozčiluje. Co to... Sakra, to bufalo je. Co ty, neumíš hledat cíle nebo co? Yes! Zničený letoun. Nebílek. Tak nemá havarovat. Yes! Já si dal poslední kill, takže poslední úder. Nice! Tahle bitva se mi velice povedla. Já jsem za ní velice rád a... Tohle je určitě moje nejpovedenější bitva, co jsem hrál dneska. Jinak tohle video natáčím po druhý. Jo, abyste si nemysleli. Yes! Yes! Já jsem si odemčal i Rusko. Já jsem sexy. Mé místo v týmu 8. Tak odemíkám si cestu na Messerschmitt. Hezky. Ničený letadlo, ano. To odpovídá. Jindy je smrti, jindy jsem měl vždycky tři. Nebo... Tak, ok. Pěkně kulomitý osobní označení, jo. Super. Pokrokový výzkum, jo. Konečně. No jo, pěkný to bylo, pěkný. Jinak to byl zhruba stejně jak já, Krens. Ten měl 4 poškozený vozidla, ne? Zničená vozidla. A 2 smrti. Já jsem stejně dobrý jak on, dokonce lepší. Wow. Ej, tak to jo. To beru. OK.
ano. To je to druhá záloha, podle mě. Jo, to je ten druhý záložák. OK. OK. To se mi líbí. Výzkum. Tak jo. Konec. Tak, super. Tohle by to se nám povedlo, něco jsme si vypovědomili, když se koukneme do momentu, kde to je, tady je výzkum. Tady je výzkum. Tohle teď neskoumám. No, to je. Tohle je ve výzkumu. V krásném výzkumu. Jdu na BF 109, jo. To je první rangola. Hečka. Je úplně vypadá špatně. Když tohle je tuším ten nejslavnější Messerschmitt. Proudový. Ale to je proudový bombardér nebo bitevník. Proudový stíhač. No a rozhodně já jdu tady na tuhle potvůrku. Takhle, mám takový návrh. Půjdeme nejdřív takhle ten výzkum, potom takhle, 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 takhle. Takže. Německá linie je jedna z těch, který určitě projdu celý. Potom bych si dal asi Američany, ty mám taky odemčený. Hele, tak to nebylo Buffalo, to byla tohle potvůrka. Buffalo jsem taky mýval. Němci, mám odemčený Rusáky, potom Rusáci, jo. Aha. Ano. OK, dobře. Beru. Takže, myslím, že pro první video to bylo dost. Bude dneska takový kratší, ale slibuju, že příště si odemčeme další letadlo. Slibuju. A já se pro tenhle díl loučím. Děkuji, že jste se na tohle video podívali. Dejte like, odběr, komentář taky určitě potěší. Takže zdar!